Čau ty lidičky, vítám vás u po roce a půl. Je to tak nějak rok a půl od našeho posledního videa tady na tomhle YouTube kanále. Je to pro vás asi stejně velký překvapení jako pro mě, že se nakonec vracím. Myslím si, že i já, i vy už jsme mysleli, že to možná nikdy k tomu to nedojde. Zdravím vás z Moravy. V tomhle videu bych vás chtěla tak nějak updateovat o tom, co je v mém životě novýho, co se za ten rok a půl, co jste o mě nevěděli, událo pro ty z vás, co mě třeba nesledovali na Instagramu nebo na nějakých sítích, co novýho tu je, co novýho tu okolo běhá, a ukážu vám něco málo ze svého baráčku a nějak ten důvod, proč jsem se vlastně odstěhovala z Prahy, jak se mi daří, jak se mi vede, co plánuju, neplánuju a tak, takže pojďme na to! Tak já vás tady vítám v mém vysněném domečku na Moravě. Savčo, můžeš říct, co tohle tady dělá? Tady vůbec nemá být. Tady já měl být sloup, tady měla být podlaha. Vidíš to, ten vršek? To už všechno spadlo, to tady byla normální izolace, spadlo to. Co budeme jako v zimě dělat? Ne, tak běž nahoru, já za chvilku. Jak běž nahoru? Tam nahoru je to. Ty jsi tady chtěla jakože stavit nějaký sen a to je úplná noční můra. A to nahoře. Janko, ale to se nedá. Janko, ale já tady točím live update, ty tady nemáš teďka co dělat, tady natáčíme. Já to tady mám celý postavit a já to nemám co dělat, ty vole. Hele, pojď tam za mnou, uvidíš. Lidičky, fakt sorry, já se moc omlouvám za Janka, ono na fitness scéně se to teďka po tom covidu moc nedaří, nedá se tam moc vydělat, takže Janko má brigádu a staví mi barák, takže prostě omlouvám, jsem ho tady vůbec neměl bejt, dneska máme natáčení. Janko, ty co tady vůbec děláš? Víš, já mám natáčení. Ty mi to akorát tady kazíš, má to být live update, pozitivní, ty mi to celý akorát posereš. Pohodě, to mi to skoro na hlavu. Vám ráda tak nějak chtěla říct, co se za ten rok a půl událo. Asi největší změna je tady tohle štístko. No tam se podívej, tam. Ty jsi koza, Vlastně, když jsme naposledy natáčeli, tak Miunka byla v bříšku asi. Myslím si, že ještě nebyla na světě, už jsme ji plánovali. Abych se teda vůbec k tomu dostala, tak asi bych prvně měla říct, update je ten, že naposledy, když jsem natáčela, tak to bylo ještě s mým bývalým přítelem s Dendou, nebo bývalým snoubencem s Dendou. To nám nevyšlo, každý jsme šli nakonec jinou cestou, ale nemusíte nic v komentářích jako psát nebo komentovat, protože už je to víc než rok, co jsme se rozešli. Rozešli jsme se poměrně krátce po tom, co jsem odešla z YouTube, takže už je to jako dlouho, už je to dávno za náma. Nicméně on si tenkrát hrozně přál pejska a pořídili jsme si pejska a když jsme potom vlastně šli každý svou cestou, tak pejsek zůstal mně, protože on chtěl jako cestovat a věnovat se tak nějak sobě. Takže by na ní neměl čas, takže je moja a tam se o to, že tě vidí ti prdel, prosím tě. Takže to je asi teďka taková moje největší životní náplň, tady tohle stop, pojď otoč se, prosím tě, tak se otoč, tak. Jmenuje se Hermione Regina Canum, ale zkráceně většinou jenom říkám Mia. Další teda update je ten, že domeček je v plném proudu, je to teda hlavní důvod, proč jsem se odstěhovala z Prahy. Ne, že bych nechtěla bydlet v Praze, určitě bych radši stavila barák třeba někde u Prahy, ale to by se, víte, jak je to teďka prostě s cenama všeho. Říkala jsi, na fitness se nedaří. Přesně, takže na to fakt nemám, takže jsem ráda, že je to tady. Vůbec nevím vlastně, jestli tady nakonec jako budu bydlet, protože tenhle barák byl designovaný pro dva lidi, dva dospělí, psy a děti a všechno možné pro velkou rodinu. Je to vlastně projekt, který jsme rozjeli právě že s bývalým přítelem a nakonec jsem na to zůstala na všechno sama, takže je to takový jako, že to tak jako zvládám, ale jako je to těžký, nebudu vám prostě vykládat, jako je to strašně těžký, náročný organizačně, finančně, všelijak. A úplně si jako nedokážu představit, že se semka na jaře, nech to! Mimko! Počkej, to nelíže! To není. Pardon, ona je hodně kontaktní, má ráda i cizí lidi.
No, takže nevím vůbec, jestli vlastně se semka pak nastěhuju, protože je to fakt velký barák pro rodinu a já bych tu byla sama se psem. Vůbec nevím, jak se tady budu cítit. Zatím, když jako si to představuju, že tady sama jako žiju, tak mi to není úplně asi příjemný a i finančně to bude strašně, že jo, náročný, energie, hypotéka, všechno. Takže uvidím ještě vlastně, jestli tady pocem. Takže ještě vlastně uvidím, jestli tady jako budu, nebo to prodám, nebo pronajmu, nebo co s tím udělám. Každopádně tak či onak to chci dokončit, to jako každopádně. No a to je asi to nejdůležitější, co se tak nějak v mém životě teda odehrálo za ten rok a půl. Stavím domeček, žiju na Moravě, mám pejska, Miunko! Miunko! Takže čemu se teďka nejvíc tak nějak věnuju? Hodně trávím času nejvíc asi s Miunkou, protože mít border collie je hodně náročný, klidně můžeme udělat někdy nějaký video vyložený jako pejskový speciál, protože zrovna tohle plemeno jako žere hodně času, jezdíme spolu na výstavy a tak dále. Věnuju se furt svým závodnicím, bikinám, wellnesskám, který mám, takže jezdím s holkama po závodech, připravuju je, samozřejmě online coaching, jídelníčky, tréninkové plány, mám pořád klienty, makám s klukama na GG Boosteru, to taky bere dost času, občas se mihnu v nějakým videu s nima, fantastický podcast nahrávám s klukama, takže nestratila jsem se jako úplně, na Instagramu taky furt existuju. A tak nějak jako žiju, furt cvičím, teď jsem začala cvičit asi víc než v covidu, takže si myslím, že už je to se mnou zase lepší. Takže tak já teď žiju, to je taková moje asi hlavní životní náplň a vůbec nevím, kam mě cesty zavedou, kde teďka budu, nebudu, je pro mě teďka priorita to tady dostavět a pak se rozhodnu, jestli se semka nastěhuju, třeba i ne sama, nebo jestli to prodám, nebo jestli to pronajmu, nebo jestli tady, nevím vlastně, jak to bude, důležité je to tady teďka dokončit a pak se rozhodnu, co s tím udělám, no. Tak já vás tady vítám v mým obýváku, vlastně budoucím obýváku. Janko, proboha, co se tam zase děje? Na to už vítám, co tam se nejde, toho vždy, co je? Co je? Nemám se tam flexo, když nemám elektřinu. Musíš si to natáhnout ze spoda, však tam ještě není. To musíš jak není, ten elektřikář tady měl být. Ale ty jsi říkal, že máš, rychlokurs elektrikáře. Já jsem vysvětlil elektrikáře, ale tady nemůžu dělat všechno. Něco musí dělat na někdo jiný. Ale za ty peníze? Za ty peníze už to mělo být dávno hotové. Čum na to, tady není žádné nic, prostě lidi tady můžou spadnout. Pojďme si tady měly být trubky, nic tam není, tam měla být elektřina, tam hovno, já tam nemůžu pokládat podlahy. A tady, čum, já jsem udělal díry na ty hajzly, jak jsme se domluvali, a není tam trubky. Janko, ale takhle to, tak to nemůžeš takhle, to takhle nefunguje, protože když je ten seriál, jak se staví scén, to za víkend, oni tam naběhnou, šup, bum, ruk, buch, za víkend mají celý barák, být všechno hotový. Jsou tam sami? Nejsou tam sami, tam no, já jsem tady sám, kde mám pomocníky, kde mám všechny ostatní. Janko, ale ty už to děláš od jara, a tady to vypadá hůř, než na to v jaře. Jak vypadá hůř, ty díry tady nebyly na jaře. No právě, hajzly, to je v hajzlu, to si pleteš, kamaráde, ta izolace, proč to není nafoukaný, už to mělo být 10 let nafoukaný, mohlo to být dávno nafoukaný, blondýna jedno, co se o tom ale mluví. Prosím tě, tady toto, že to není položený, jasně, že to není položený, protože už to dávno mělo být položený, platím tě za to, krám, ty mě teda platíš, no to tak to teda platím, v naturálích, ale počkej, no. Já se to rozmyslím, hej, tak tady moc vtipný, že ty řešíš izolaci dva dny předtím, než mají přijít mrazy, tady má být minus 20, jsem to viděl ve zprávách, to položí celou vesnici, ne to ještě tenhle ten barák. Úplně v pohodě, děvče. Proč já to řeším, to není můj barák, já to můžu nastrat. Vole. Ani cigáro si nemůžu zapalit, protože teď zhořelo, ty vole, odkrytý dřeva tady všude. To tady navrhoval. Ty jsi gebelit. Lidičky, takže tohle je můj vysněný domeček. Teďka se nacházíme v ložnici, co to je? Janko, pojď sem, co to je? Proč? Co by to asi tak bylo? Z jakého důvodu je tady provat toto? To je nosný trám, to drží celou tu střechu. Nosný trám. Když to tady nebude, tak to celý spadne. Nosný trám, když jsme se bavili, že nosné trámy budou ve zdi zabudované. Protože to ale vidíš, že ta zeď je tady a ten trám je tady, tak asi tam není, ne? A tak proč to tam nešoupnul, teda když si šoupla zeď, proč to tam nešoupnul i ten trám, proč je to tady uprostřed místnosti, co tak s tím mám dělat? Co já mám tady teleportovat ty sloupy? Ale jestli chceš, já ho říznu, on je no nosný. No tak ho říznu. On je nosný, jako spadne to tady na hlavu, ale to jak chceš, tvůj barák. Co to jako znamená, no, že protože to nese tu váhu, že to spadne, ale chceš, říznu. No ne, říznu, protože tady není.
Tady já jsem asi 8 drátů, tak to by byla halu, že bych trefil fázu, tak on byl na mnem. Jo, to tady udělám jako zase. Ne, mě to je jedno, že mě to kopne. To zabije jenom sráče. To si vás seru celou elektřinu. Když to jde s lidským pečívem a spícou, tak to půjde i tady, ne? Sapče, dej mi tak 4 roky a jsme tam. Takže to by bylo všechno k tomu dnešnímu live updateu. V podstatě se vlastně v zásadě nic jako nemění, co se týká mojí práce nebo toho, co dělám. Pořád dělám to samý, pořád jsem to já stejná Sapča. Snad doufám jednou tady v mým vysněným domečku, třeba ne, nevím. Takže tady... Proč tu jsou dvě okna? Tady mělo být jenom jedno okno. Janko, ty jsi sem dal dvě okna, tady mělo být jenom jedno. Kolik bych světla? Dobře. A nebude někde chybět to okno? No... jako tady nechtěla okno, že ne? Tady nemělo být. Tady mělo být okno, ano. Ty si říkala, že tam bude žárovka. Takže ty si místo toho vydal každý okno do místnosti, tak ty dal do jedné místnosti dvě okna a do jedné si nedal žádný. Já ti koupím. A to je koupil na to, jako koupím co, to je jak budu větra v prdy, jako. Koupíš? Ty nesmrdíš, ne, jsi říkala. A tak nebudu tu jediná stát, ne? Lidičky. Lidičky. Loučím se s váma, jako vždycky. A ježišmarja, já jsem zapomněla slepice. Já jsem čistila kurník, než jsme teďka jako dojeli semka, že jo? Měla si zdrhlý slipky. Janko, pojď, musíme pochytat slipky. No, musíme pochytat slipky, já jsem čistila ten kurník, já jsem pak jela semka. Klid. Pojď, dělej, hodem, ono ještě se setmí. Já jsem naháněl slepice celý život, tohle mi půjde. Ale sami jsem rád, že jsme se nakonec potkali. Já jsem o tom sloupu jako vůbec nevěděl. A to říznem, prostě on tam nebude. Jo. Já ti když tak vařím nějakou podporu na to, ten spadne. Tak říznem to jak ten stojný sloup, jak tam dá. Jo, já ti tam dám nějakou podporu, to bude jo, dobrý. Jo, v pohodě, dobrý, ale příště, když tak když budeme natáčet, tak prostě, když se domluvíme, tak tady nepůjď. To kází. Tak lidičky, děkuji vám, že tady opět jste, teda my vlastně ještě nevíme, kolik to je lidí, a doufám, že jako, že to jste. A vidíme se u příštího videa, který bude Q&A. Takže otázky a odpovědi v příštím videu. Mějte se krásně, držte se v téhle šílený ekonomický, zdravotní, já nevím, jaký všelijaký době a uvidíme, jestli tady jednou budu, nebudu, nebo jak to dopadne. A uvidíme, jestli se příště uvidíme. A uvidíme, jestli se příště uvidíme, to je pravda. Protože u nás nikdy nevíme, co bude. Mějte se krásně, ahoj. Bydlíš tak moc na konci světa, že jsem ani nevěděl, že to je český území. Jak takže český území? Sem už nikdy nepojedu jako. Jak to? Ale to jsi mi neřekla, řekla jsi, že to je kousek od Brna jako jo někde, ale tohle to už je, tyhle, to je skoro 50 km za polskýma hranicema, kdo sem bude jezdit točit videa. To je nereální. No, naučíš se polsky. Prosím, já už sem nechci, vezmeš mě domů. Dobrý, pojď. Jsem do Brna. Do Brna jsem víc doma než tady. Jsem do Víru velkoměsta. Je to točit o 600 km blíž. Jsem do Brna, pojď. Janko, hele, oni už jsou sice slidky zalezli, ale... No to je Matilda, to se nikdy nechce, prosím tě, zaženu, Janko. A tak mám ti stavit barák nebo honit slepice? Tak platím tě snad já, ne práce jako práce. Zaženu, prosím tě, Matildu, ona nikdy nechce. Matildo, pojď, neboj se, ona teda trochu klove, ale to nevadí. To zvládneš. No krása. Janko, říkal jsi, že máš se slepicema zkušenosti. Tak. A to jsi neměl chytit do sítě tu slepici? Hele, Janko, už je tma, už nebudeme čistit kurník, no, tak jenom zaženem slipky. Ale to nevadí, protože jenom Peťa... Jenom odložím, ne? Hele, Bender teďka jezdí do Brna furt často, takže já to dám za práci jemu, když tak. Když tak no, hoď jenom lepší. Mezi ty ostatní, prosím. No pojď, Matildičko, už jsi doma. Jsi doma, aha. Při neutíkej, neutíkej. Tady. Bacha, Zeman hrozně klove. Zeman je zavřený. Super. Co jsou to za zvuky tady furt? Ty jsi na vesnici. Ne, tak na vesnici to je normální prostě, no. Co je normální? Co jsou tady? Duchové, my tu máme duchy běžně. Co se mi děláš prdel, ne? Jaký duchové, jestli na to nevěříš? No tak tady je to úplně běžný, ne? Se otoč, přesvědč se. Ty vole, Janku! Ty vole, pojď do prdele, nebo prdele, pojď, pojď, pojď! Ty úplně jeblostí Moravy!